Stýská se vám, že skončil váš oblíbený seriál? Nemusí. V komiksu má ještě druhou šanci. No a teďka skončila 11. série, která byla kratší, která má tady jenom 12 sešitů, což docela překvapilo. Tu stále píše Christos Cage a kreslí Rebecca Isaacs, která to převzala štafetu a myslím, že myslím, že ta Buffy má velmi, velmi slušnou kresbu, takovou líbivou a v podstatě jako čistou, ale jakoby k tomu se hodí, jo, že ty postavy vypadají tak, jak mají vypadat, má to nadhled a zvládá to emoce, zvládá to mimiku a zvládá prostě jakoby ty základní věci. Ta druhá sezóna je taková, jako já kdybych definoval jako zvolili Trumpa, tak se musíme vyjádřit. Protože je to o tom, že se stane něco, nějaký útok, magický útok a založí se lágry, kam se začnou stěhovat všechny magické bytosti. A protože prostě musíme vystěhovat a utíkají do Kanady a prostě politici jsou prostě jako proti těm magickým bytostem. A je to takový taky jako... Jako na to, jak je to blbý tematický, že to je vlastně tak s tím není pracovaný špatně. Jo, že to spíš než taková ta politická agitka, je to o tom životě v tom lágru a o tom, jak vlastně ty lidi se snaží přežívat a jak to vlastně se určitým způsobem vyhraňujou, jo, jak je taková ta věc. Je tam trošku blbý, že i když se snaží ta knížka, jako ten komiks, nahazovat nějaký takový ty trošku ožahavější témata, tak vždycky se tomu vyhne. Takže třeba, jak na začátku se objevuje obluda, tak se samozřejmě ukáže na konci, že ta obluda je poslaná vládou nebo něčím takovým, že prostě to zatím nemají z magické bytosti. Nebo ve chvíli, kdy na konci osvobodí Buffy ten lágr a vlastně ty lidi začnou utíkat, tak tam vyvraží nějaké město. Což je absolutně logický řešení. Jako prostě, a říká si, jo, to je hezký, tohle je hezký detail, protože samozřejmě to... Přece jsou to obludy, jo, to taková jako to, a pak se mi ukáže, to je taky tak, to nebylo úplně takhle, jo, takže to jako je to. Takže je to taková tak zbytečná snaha být čistý a jako nepošpinit se a být jako takovej jakoby uvědomělej, ale je to jako je to pořád je to solidně napsaný. Jo, na to téma je to dobře zpracovaný a pořád to má velmi velmi hezkou kresbu. Jsem zvědavý, jako co bude dál, jo, kam se požene. Už to teďka by se chystá další 12. sezóna, tak uvidíme, jakoby, kam se vyřítí. Vedle toho ještě přímo Josh Whedon teďka udělal sérii Giles. Ano, Giles přežije, teda Giles umře, ale je vzkříšen, tomu se ještě možná časem vrátím, ale je vzkříšen těle 13-letého chlapce. Takže začíná znovu chodit na střed. Ano, je to taková ta pomsta knihovníkovi, jako jo, když prostě někdo vás celý život poučuje a říká, jak máte žít a co máte dělat, tak je ideální udělat z něj malýho kluka, aby musel jít na školu a aby to schytával od ostatních lidí, aby to prostě byl, aby byl sekírovaný a aby věděl, co to znamená výchova. Ta série doopravdy vřele doporučuju, protože opět je to takový... Se tam setkává s černošskou upírkou, začnou se spolu kamarádit, naváže lásku. Psal to sám Whedon a připadá mi, že doopravdy, že z toho Trumpa po těm lidem doopravdy hrábo, jo. Protože to je takový to, že už se někde říkají, co bych napsal za dobrý komiks, nebo co napsal věc, a říkáš, jak bych dal najevo svůj postoj. Takže tady samozřejmě řeší otroctví, řeší se utiskování menšin, řeší se... Ale ten komiks je takovej, nevím, no, jakoby neměl jsem z něj vůbec žádný pocit. Jo? Je to takovej příběh, který nějakým způsobem jde kupředu. Ani tam nejsou nějak moc vtipy, ani tam nejsou nápady. Má to takhle pozitivum je, že to má 4 díly. Jo? Ale proti těm výborným věcem, co Josh Whedon napsal, tak tohle je doopravdy takový zcela, tak on to nepsal sám, psal to s nějakou Erikou Alexander, jo, takže ale zase nechci dělat to, že říkám, jasně, no to podělala ona, jako jo. Jo, to on jenom půjče jméno, ale prostě to není jeho chyba, ne, jako myslím si, že jako, tady bych to spíš házal na něj, jako jo, že ona prostě, to je to. Ale, takže to je doopravdy, jako ta série není moc dobrá, je to evidentně nějaká čistě vycpávačka mezi sezónama. Vedle toho má samozřejmě další série Angel, a my se k němu dostaneme,
tak samozřejmě z Buffyverza vychází spoustu speciálů. Kromě toho Gilese se objevil i Spike, takže pro všechny příznivkyně a příznivce blondětých upírů, tak tady je. Psal to Viktor Vyšler, který je známý autor thrillerů a komiksů, myslím, že psal Punishera, patří do takových těch slušných řemeslníků. Objevila se Willow od Christose Cage, ve které série, ve které si to Willow rozdá zadem. Teda začne, dobře, ne, nebudu vás tomu dramatizovat, začne chodit s hadicí, s démonkou v těle hada, takhle jako, jo, prostě takže to. Ale myslím, že to nějak, nefunguje dlouho, jo, že to není zrovna šťastný vztah. A samozřejmě jako velká série je Angel a Fight, která teda zatím vyšly tři sezóny. První dvě sezóny Angel a Fate, třetí sezóna je už pouze Angel, protože Fate se přestěhovala k Buffy, nebo se přes možná budeme soužitý, takové soužitý to. A je to v podstatě, ta série je to překvapivě devátá sezóna, protože přestože Angel skončil čtvrtou sezónou, tak tohle je, pokud se nepletu, souvisí, oni nějaký sezóny byly, vycházela Angel a Buffy, vycházela u IDV, tuším, kde to nějak, myslím, že Angel měl pokračování. A tohle to tuším nějakým způsobem navazuje na to a rozhodně se to odehrává po deváté sezóně Buffy, nebo po osmé sezóně Buffy, odehrává se zároveň prostě s devátou sezónou Buffy, takže to je vlastně to, ve který má Angel máslo na hlavě, protože v té osmé sezóně Buffy tam prostě za ně se nezachová úplně nejlíp, což není na ně vždycky spolehnutí, že se nezachová vždycky nejlíp. Protože je tady ta postava, vždycky potřebuje výčitky svědomí. Jo? To je takový to, že potřebuje, aby něco provedl, aby potom mohl být smutný. Jo? To je takový to, bez toho by to nebyl Angel. A rozhodne se, že si udá si cíl, že prostě oživí Gilese. Jo? Což znamená, že potřebuje pomoc Gilesových tetiček, které jsou velmi nesnesitelné bytosti, a s pomocí Fate a další věcí schání magické artefakty, aby se mu to povedlo nějakým způsobem naplnit. Angel Fate taky píše Christos Cage, který myslím si, že to jakoby docela zásoboval, ale a skutečně se mu nakonec objevuje se tam ve všech sezónách jako padouch, tuším Whisper, jo, i v těch dalších sezónech v Buffy se objevuje Amy a objevuje se jako padouch Warren, který se byl jako jeden z padouchů. Dokonce ještě stále je tam stažení z kůže, což mu udělá Willow. Takže je to výhoda, že se můžou objevovat i starý protivníci. Přiznám se, že jinak jakoby ten Angel je spíš taková ta druhá, je to příjemný čtení, je tam hodně se pracuje s Ilyei a s Fred, jo, která vlastně ve chvíli, kdy zmizela magie, tak zmizela Ilyei a vlastně vrátí se zpátky Fred, což je taky fajn. Je to docela příjemná série, teďka právě skončila, ale jako říkám, ta Buffy je základní, jo. Ten Angel je taková jakoby spíš fajn doplňovačka. Objevila se teďka, skončila taky opět 12-dílná 11. sezóna, ve který přichází, což je takový to klasický, když nemáte co dělat, cestujte časem, takže objeví se hrozba Angelem, aby přežil, nebo aby ji zastavil, musí cestovat časem spolu s Fred i Ilyei a vrací se zpátky do dob, které jsou zásadní jak pro ní, tak pro něj. To znamená, samozřejmě jsou tam crossovery Angels versus Angel, jo, a další takovýhle prostě mláčičky. Je to taky taková, kdybych to měl říct, tak tohle to je taková, to není sezóna, to je takový jeden nebo dva, možná tři díly, jo, jako je seriál. Takže rozhodně tato řada, je takový pokračování komiksu, považuji za jedno asi vedle Hvězdnej válek, tady jsou takový taky hodně promakaný a taky pracují s těma postavama, tak tohle je jeden jako z nejlepších zásahů do komiksového nebo do filmového světa. A myslím si, že prostě pro všechny fanoušky Buffy bych to doporučil. Jestli se mi začnete ptát, jestli to vydáme, tak jako říkám rovnou, že ne. Protože obávám si, fanoušků Buffy není zase tolik, aby to utáhli.
aby jsme se o tom mohli opřít, jo. A je to zase takový, ve chvíli, už nějaký komiks už potřebujete znalost těch sezon, protože ten komiks nemá smysl vydávat, nebo nemá smysl číst, pokud neznáte, pokud nemáte nastudovaný seriál. Jak, pokud prostě nevíte, kdo je kdo, tak se doopravdy v tom ztratíte. Jo? Tam se vlastně objevují se postavy, odkazuje se stále na něco. To znamená, že doopravdy tohleto je čistě už pro uzavřenou komunitu. Když třeba vydáváme to doktora Wu, tak ten je daleko volnější a daleko pochopitelnější i pro lidi, kteří tu sérii neznají. Tohleto doopravdy potřebuje znalosti. Takže ne jako Buffy, Angela, ani Gilesa, ani Spikea, ani Willow, ani Jonathana prostě vydávat nebudeme, ale velmi rád ho budu číst dál a to vám doporučuji, pokud se fanoušci taky. Tak díky.